Čau lidi, vítejte u mého nového videa. Dneska máme takovou speciální challenge, kterou tady snad ještě nikdo nikdy nedělal. Roztočím spinner, kde jsou názvy vlajek, nebo respektive států, jako například Portugalsko, Německo a tak dále. Na co to padne, jakože to například padne na Mexiko, tak já z paměti budu muset nakreslit tu vlajku na papír. Můžete si to zkoušet se mnou, doufám, že jste to pochopili. A pro takovýhle další zajímavý challenge dejte lajkosy, odběrosy, zkoušejte si to se mnou, schválně, jestli budete lepší než já. Že to mě fakt zajímá, protože já si myslím, že v tomhle jsem machr. Protože jsem machr ve FIFA. My už se můžeme jít vrhnout na video. Let's go, jdem se přesunout ke stolu, jo. OK, guys, já jsem tady, jsem u mýho počítače, se právě nacházím a my se můžeme jít vrhnout na to. Tady vidíte, že mám už připravený spinner a my si to můžeme jít roztočit. Máme tam hned několik států, respektive vlek, který budeme kreslit. A první z nich bude Španělsko, Brazílie, Argentina, určitě. Argentina. USA. To nejtěžší snad, ale aspoň nějak částečně vím, jak to vypadá. Takže dáme remove, vrhneme se sem do malování. A tady už mám připravený takovýhle obdélníček kvůli tomu, že vím, jak bude vypadat ta vlajka, že jo. No nic, takže USA, no, tak to bude vypadat nějak takhle. Tady si nakreslíme, ježiš, já to mám modrý, potom takhle. Vy si to když tak můžete kreslit na papír, ono to je jedno, jo, já si tady budu zbytečně trávit moc času. Každopádně určitě tam mají takovýhle pruhy, nevím kolik, sakra. Počkej, nekreslím náhodou nějaký chile, vole. A teď nevím, jestli to nebylo na druhé straně ten čtverec. Mají tam vůbec čtverec? Já to dokreslím teda. Teď si vezmeme tohle, ten kýbl a nabarvíme to na modro. To je Řecko, ne? Nemá tam červenou. Já tady nakreslím jenom nějaký hvězdičky ještě. Takhle. Takhle, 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 takhle. Nevím, jestli jsem nenakreslil třeba Velkou Británii nebo Austrálii. Tak, lidi, tak tohle je můj výtvor. Tohle by měla být vlajka USA podle mý paměti, co si tak pamatuju. A my se jdeme vrhnout na to. Vypadá vlajka USA. Hele, ježiš, ono to je fakt bílý, ona tam není modrá. Aha, ten čtverec je modrej. Takhle vypadá vlajka USA a takhle vypadá ta moje. Takže jsem si splet barvy, ta modrá měla být, ten čtverec měl být modrej a ty pruhy měly být bílo-červený. OK, já to beru docela pozitivně, trefil jsem čtverec, že je na levý straně, trefil jsem pruhy, trefil jsem čtverec, trefil jsem i hvězdy, takže sice ne počet, ale chápete. Ale tomuhle bych si dal 5 z 10. Protože jsem trefil pruhy i barvy, se dá říct, prostě je tam bílá, modrá, červená, takže chápete. A hvězdy taky. Že to bych bral celkem úspěšně, jdeme se vrhnout dál. OK, jdeme si dál zatočit tímhletím kolem štěstí nevoli států vlajek, co budeme kreslit a máme tu Chorvatsko, Bulharsko, přejde to na Bulharsko. Tak to nějak částečně vím, dáme remove zase. Tak to nějak částečně vím, aspoň ty barvy, určitě tam je zelená, nějaká taková tle, to je spíš taková dožlutá, dám tam normální tuhle. A pak červená. To je Maďarsko, ne? Ježiši Maria, počkej. A není to naopak? Teď jsem poskládal Rakousko. Nebo Litvu, nebo Rakousko to je. Tohle je Bulharsko, ty to mají obráceně než Maďarsko, podle mě. Jdem se na to kouknout a tohle, pánové, dámy a pánové, podle mě bude 10 z 10. Lidi? Takhle vypadá vlajka Maďarsko. Proč jsem tam vyhledal Maďarsko? Tak jsem dementní. Lidi, takhle vypadá vlajka Bulharska, no way, ty máš zelený pruh uprostřed. A já jsem ho dal nahoru. Takhle to vypadá normálně, jak by to mělo vypadat a takhle jsem to nakreslil já, takže jsem prohodil zelený a bílej pruh. Jinak zase trefil jsem barvy, trefil jsem tři pruhy, ale je to jako podobnější, no tomuhle bych si dal asi tak 6 z 10, no 7, no 6 z 10 asi no. Mně už se to točí dál a co padne tentokrát, doufám, že nějaký Česko, ať mám taky jednou 10 z 10 a je to Řecko nebo Makedonie. Když v Makedonii fakt nechci, kámo, tak to bych nevěděl ani nic. Řecko, pane bože. Jako vím, že tam je modrá a bílá. Ale sakra, jak to mají rozpoložený tu vlajku. Nemají tam taky čtverec? Podle mě jo. Já už možná vím. Tady mají čtverec takhle. A v něm další pruhy, podle mě. Menší tentokrát. Nevím kolik přesně, podle mě jich mají víc asi. A tady budou takovýhle větší pruhy. Podle mě v tom čtverci totiž to bude naopak ty pruhy. Když se nad tím tak zamýšlím, tak to bude nějak takhle. Ale podle mě tam jich je víc. Symetrii neberte jako v potaz, jo? Ale takhle nějak si myslím, že by to mělo vypadat. Respektive nějak takhle. Tohle je vlajka řecka z mý paměti. Tak
To nevím, co si mám o tom myslet. My se jdem kouknout, jak vypadá teda doopravdy vlajka Řecka. Ta, oni tam mají kříž, jak nemocnice. O můj bože, těch pruhů tam mají hodně víc a oni tam mají kříž. Takhle vypadá vlajka Řecka, tak jak by měla vypadat a takhle jsem ji nakreslil já. Takže tomuhle bych si dal tak, no, 3 z 10 třeba. No nic, jdeme zatočit dále, uvidíme, co nám padne tentokrát. Nějaká vlajka na nejlíp z FIFA, kde jsou dobrý hráči a padá mi furt. Polsko, Lewandowski. Let's go, je to Polsko, takže Lewandowski a já si myslím, že to můžeme přeskočit, ne? To bude z 10 z 10. Lidi, jsme tady a schválně za jak dlouho tu vlajku budu mít nakreseno, jo? 3, 2, 1, teď. Takhle, teď přepnu sem, červená, boom, hotovo, konec. Tohle si myslím, že je 10 z 10, to nemusím ani kontrolovat, i když, jestli jsem nesplet, jakože ta červená bába jít nahoře, ale podle mě ne, podle mě to je jak Česko. A je to doopravdy dole, takže lidi, koukněte se na to sami. Takhle by měla vypadat polská vlajka, jak by měla vypadat, a takhle jsem ji nakreslil já. 10 z 10 bych si za tohle dal, fakt jako 10 z 10. Let's go, my se můžeme jít vrhnout dál. Tak nám už se to tady roztočilo a padne to na Španělsko. Z toho jsou jako dobrý hráči, jo, ve FIFA. Ale já nevím, jak ho nakreslím, protože tam je nějaká ta korunka, nebo jak bych to řekl. No prostě tohle bude jeden z 10. Podle mě Španělsko to má rozdělený zase na dva tyhle věci. Podle mě jsou žlutý a červený. Takhle nějak? Ježiši Maria. No a teď absolutně jsem skončil. Tady můžu akorát udělat tohle. Já fakt nevím, co tady mají. Tady to je úplně, kámo, mistrovský dílo tohle. To není jak Polsko minulé. Tak tohle je z mý paměti nakreslená vlajka Španělska. My se jdeme kouknout, jak vypadá vlajka Španělska doopravdy. Takže takhle vypadá vlajka Španělska doopravdy. To jsem netrefil nic a s tím jedním bodem z 10 jsem měl pravdu. Takhle teda by měla vypadat vlajka Španělska. A takhle jsem ji nakreslil já. Ale jak jsem říkal, prostě tady mají ty kliky háky úplně. Úplně mistrovský dílo něco, úplně nevím, co to je, tyjo. Kde si ty jejich vlajku, tak bych se zbláznil. Hele, oni tam mají českýho lva. My se jdeme vrhnout dál, já už nevím, kolik jsme jich měli, jestli 4 nebo 5 těch vlajek. Podle mě jsme měli 4, takže ještě pár dáme určitě. Je to Srbsko, ne? Tentokrát tu máme Srbsko. A já si absolutně nepamatuju, jak Srbsko vypadá. Nevypadá něco jako slovenská vlajka? Kdyby mi ji někdo ukázal, tak já poznám, že to je Srbsko, ale takhle ji nakreslit, to je extrém. Ne, podle mě nemají dva pruhy takhle, podle mě ne, podle mě mají 3. A mají je modrý, určitě tam je modrá. A teď nevím, jestli bílá nebo červená. No uvidíme, jak to bude vypadat. Určitě tam je modrá nějak. Teď jsem nakreslil Estonsko, nebo co to je. A když dám doprostřed červenou, pane bože, co kreslíme vůbec Srbsko? Podle mě, co si můžou nakreslit ještě je, že tady mají prostě něco, jako má Slovensko, podle mě. Já fakt nevím. Tady zase mají nějaký kliky háky určitě. Možná tady změním tohle na červenou barvu. Stejně jak Lexe, tady prosím má být taky červená, to je... Ježiš, to je Nizozemsko zase, já nechci kreslit Nizozemsko. Tak já jsem skončil, tohle bude určitě 0 z 10. Tohle oficiálně prohlašuji, že to je nejhůř nakreslená vlajka, kterou jsem kdy nakreslil. To je ostuda tohle. No ježiši Maria, ježiši Maria. No tak jak vidíme, mají tady opět kliky hák. Je to na levý straně, já jsem si myslel, že to bude na levý straně jako to Španělsko, ale já jsem to nakreslil na pravou. Barvy jsem... Jako já jsem si myslel, že tam bude ta červená, ale prostě já nevím, kámo, tohle má být vlajka srbská a tohle jsem ji takhle jsem ji nakreslil já z paměti. Za mě 0 z 10, tohle fakt jako bych nepoznal ani trochu, že se jedná o Srbsko, to fakt ne. Kolo Mlínský, toč se za 4 Kinský, Kanada, Irsko. Irsko vím nějak částečně, jak vypadá, je tam oranžová, zelená a bílá. Podle mě tam mají 3 pruhy, takovýhle nějaký. A teď tam dáme ty barvy. Takhle je zelená a takhle oranžová. Je tohle Irsko. Tyjo, já teď nevím, jestli ta zelená nebude nahoře. Takhle a bílá dole. Teď je to Irsko. Já nevím, já jsem zase ztracený. Ne, podle mě bude to zelená dole. Jestli nenakreslím třeba pobřeží slonoviny, že jo? Oni jsou stejný úplně. Ty vlajky jako Irsko a pobřeží slonoviny. Takže já teď nevím. Ale víte co, možná to bude takhle, bílá bude uprostřed a... To je podle mě Irsko. Teď úplně jsem viděl ty barvy takhle, jak jdou po sobě a podle mě tohle je fakt Irsko. Takhle vypadá podle mě Irsko. Jdeme si to rozkliknout a jdeme se podívat. Já se nevyjadřu. Jak jsem si tohle
takhle mohl splíst? Hele, řekneme si pozitivní věc a to je, že já mám zelenou, bílou, oranžovou a ve skutečnosti to má být zelená, bílá, oranžová, takže to jsem trefil. Akorát naopak, oni to mají být jakoby sloupce a ne takovýhle, když to tak řeknu, řádky, nebo jak to říct. Nevím, kolik bych si tomu dal. Jako prostě věděl jsem, jak to vypadá. Já bych si tomu dal třeba 6 z 10. Jako vím, že se nebudete shodovat se mnou asi, ale prostě já to dělám podle svýho, že jsem odhad barvy, odhad jsem 3 sloupce. Prostě jak jsem částečně věděl, jak ta vlajka vypadá, akorát jsem prohodil prostě jednu věc a to je, že se tam nenakreslil sloupce. Tak nám se to tu opět točí a dotočí se to na Německu. To bych mohl vědět. Já si myslím, že tohle si vlastně můžeme nechat takhle z toho Irska, protože já akorát přebarvím barvy. A to podle mě je tam černá určitě. Je tam taková tmavá oranžová. A teď co tam je naposled? Tam je bílá. Tak tohle je sakra. Nebo nějak takhle to je? Nebo se to ještě prohodí tyhle ty dvě barvy, že ta oranžová bude nahoře? Takhle nějak to bude vypadat. Je tam vůbec ta bílá barva? Já právě nevím. Podle mě jako já bych to nechal asi takhle, lidi. Možná kdybych se to tady zkoušel díl, jakože třeba tohle bych udělal. No tohle kdybych udělal. No nic, my se jdem na to kouknout, lidi. Jdem se na to kouknout. Ta bílá mi tam moc nesedí u toho německé, jo, popravdě. Tak nám už se to tady rozjíždí. A jako... Je tam červená! Ježiši Maria, pane bože, to jsem nevěděl tohle. Je tam teda žlutá a je tam červená, lidi. Pane bože, no jak říkám, kdybych si to zkoušel díl a zkoušel bych všechny barvy, že teď náhodou, úplnou náhodou bych si sem dal červenou a tak. Ježiši Maria, a jo, červená. V tom případě oranžová musí být tady dole. Německo, bum. Každopádně já jsem to měl takhle, takhle má vypadat vlajka Německa, jak vidíte tady, a takhle jsem ji nakreslil já, takže tomuhle bych si dal 3 z 10, i když jako ani prostě ty barvy jsem netrefil, jo, trefil jsem ty sloupce nebo ty řádky, jak tomu chcete říkat, já nevím. No a já už natáčím pěkně přes půl hodinky, takže já si myslím, že to bude tak do 10 minut sestříhaný. A lidi, mějte se, pokud byste chtěli další takovýhle video zkreslení vlajek, zkreslení log fotbalových, i když to by bylo hodně těžký, ty tam mají hodně kliky háků. Nebo například známých log firem, tak nezapomeň to napsat do komentářů, protože lajky mi moc nic neřeknou. Já bych udělal z tohohle ještě part 2, protože tam je, tady vidíte, že nám z těch vlajek bylo opravdu hodně, tady vidíte, kolik tam máme ještě vlajek, máme tam Francii, Itálii, bla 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 bla. Takže to bychom si mohli udělat někdy v part 2 a nebo bychom si mohli dát nějakou challenge, že bych pozval jinýho youtubera a kreslili bychom prostě oba dva a kdo by to nakresl víc podobně. Tohle by mohlo být taky super, lidi. No nic, já se s váma loučím, lidi, mějte se krásně a zatím čus.